Dámy a pánové, je to tady, Pet Simulator 99 je za dveřma a to znamená, že velice pravděpodobně tohle je poslední díl z Pet Simulatoru X. Je to opravdu tak, Pet Simulator 99 v tuhletu chvíli vychází za 8 dní, pro vás možná už za 7, je to 1. prosince a samozřejmě si toho nejde nevšimnout. Podle tohohle obrovského zamčeného portálu s nápisem 99, obrovským krásným 3D odpočtem, tak takový hodiny bych chtěl mít někde doma na zdi. A samozřejmě petboxem, kam si můžeme posílat pety do nové hry, na to se dneska podíváme, ale zároveň to dneska bude docela dojemný, protože myslím si, že ve chvíli, kdy vyjde nový Pet Simulator 99, tak už nebude absolutně žádný důvod hrát tuhle tu hru, což je samozřejmě Pet Simulator X. Ne, že bychom ji to teď ještě nějak hodně hráli, přece jenom ta hra dost umřela. A počkej, ten portál z téhle strany skoro vypadá, že není zamčený. Já už tam chci. Každopádně, už je venku trailer na nový Pet Simulator 99. Pokud byste chtěli vidět, jak jsme na něj koukali společně, moji živou reakci, nějaký podrobnější rozbor, tak se můžete podívat na tenhle ten stream, tam to máte celý a bez střihu. Když to vezmeme velice rychle, trailer vyšel před pár dny, má skoro 1 000 000 zhlédnutí. Pozvěděli jsme se toho, že v podstatě bude vypadat hodně podobně jak Pet Simulator, jenom tam bude spousta věcí navíc. Nový obrovský shop, samozřejmě nový vajíčka, nový peti, nový systém enchantů, upgradeování poušnů, obíčka, na který se dost netěším, teda bych řekl pravdu, podvodní světy, vlajky, který můžete plantnout a budou vám dávat bonusy, otevírání více vajíček najednou, rybaření, z toho byla strašně lidí nadšená, minování, na to jsem strašně zvědavej, jo, podle mě až otevírání 99 vajíček najednou, na to se nejvíc těším, to ušetří hromadu času, a rebirty, o kterých se zatím moc neví, a samozřejmě spoustu dalšího, všechno podrobná máte v tom streamu, no ale zásadní věc, co nás teď zajímá tady v Pet Simulatoru, je tenhle ten pet box a tahle ta nová lokace. Protože jak se tu píše, přes tuto tu krabici my se můžeme převíst pety a vajíčka do nového Pet Simulatoru 99. Což je věc, s kterou teda já za stolik nesouhlasím. Mnohem víc by se mi líbilo, kdybychom začínali všichni jako od začátku, všichni na stejno, nikdo by nebyl napřed a musel by se to hezky vygrindit. Nicméně ta možnost tady je, takže já ji musím využít. Můžeme převádět exkluzivní pety, vajíčka, Huge a Titaniky. Má to spousta pravidel, takže se na ně můžeme podívat. Ve chvíli, kdy já ty pety převedu, tak pravděpodobně mi měli zůstat i v Pet Simulatoru, na to se dneska podíváme. Ty pety můžeme nadále tradeovat, vajíčka se přesunou na pořád, pokud to uděláte, tak už je zpátky nemůžete transfernout. Je tady týdenní limit, takže to je pro nás teď velice důležitý. Nebojte, že byste to nestihli, tahle ta funkce bude fungovat 6 měsíců. Limit toho petboxu bude 250 věcí najednou, což ale může znamenat, že ve chvíli, kdy se to v novém Pet Simulatoru z toho vyndáme, tak by tam možná ta kapacita mohla být znova. To znamená, že fakt většinu našich petů bychom měli být schopný transfernout. Enchanty se netransferujou, čísla petů jo, podpisy taky, jména petů ne, gold, rainbow a shiny statusy ano, a vlastně to je všechno důležitý, co by nás mohlo zajímat. V tuto chvíli je pro mě klíčový samozřejmě převod Huge Titaniku, exkluzivních petů jako zas tolik převádět nemusíme, samozřejmě můžem, ať máme nějaký do sbírky, takže tam od každého plácnem třeba jenom jednoho, koukám, jestli tady budu mít nějaký ultra rare, ale nevypadá, že bychom jako něco ultra rare měli, možná můžeme začít tady těma shinyma, ale ono je to asi vlastně dost, možná jedno, takže 10 petů vybráno, transfer, jsem se vystavil nějakou animaci, hustý je, že pořád zůstanou tady v Pet Simulatoru, takže dáme transfer, vypadá to, že to bylo úspěšný, tady vidíme, že ten box je teď plný a máme skoro týden, kdy se to refillne za roboxy, to můžete přeskočit. Aha, to jsem nevěděl, nicméně za týden já to ještě stihnu a tím, že na to je půl roku, já hádám, že ty pety nebudem zase nějak extra rychle potřebovat v tom novém Pet Simulatoru, že exkluzivní peti ty vlastně i doteď, jako kromě téhle tý mašiny, nejsou skoro k ničemu, ale důležitá věc, vajíčka, máme jenom 3 vajíčka, nebo se mě to zdálo, nebo je máme v bance, jo moment, oni možná eventují nějaký vajíčka, počkej, tak který vajíčka jdou a který nejdou, tak jenom exkluzivní vajíčka půjdou přesunout.
chápu. Máme ještě nějaký někde v bance, nebo jsme všechny povotevírali? Jo, ale tady máme yes, takže počkej, vyndáme si tady z banky, aspoň si to protřídíme. Takže jo, tohle je eventový vajíčko, tak to velice pravděpodobně nepůjde. Zajímá mě, jestli huge machine vajíčka půjdou. A quest vajíčka, to vyzkoušíme, ale jinak tady máme exkluzní vajíčka. Myslím si, že giftíky nepůjdou, ale exkluzní vajíčka být mohly, ty rozhodně do sbírky chci. Takže počkej, tohle si vybereme. A teď teda otázka, půjde to nebo ne? Tak huge machine vajíčka jdou a jinak jenom exkluziv vajíčka. A tady máme i eventový vajíčko. Pojďme tam naházet všechno, co půjde, ať prostě o ně nepřijdem, to by mě opravdu mrzelo, hlavně ty exkluzivní. Tak, jasně, tady o ně přijdem, ale to absolutně nevadí. Tak, transfer box je plný, zase to vyprší za týden, a nebo za 200 robuxů. No a teď začneme hugema a teď mě momentálně zajímá, jaký máme nejdražší pety momentálně u sebe, co se týče hugeů. Tady samozřejmě nějaký nemají hodnotu, což ale budeme předpokládat, že nemají vyšší hodnotu, samozřejmě nejdražší je podle mě pro mě huge Santa Paws a samozřejmě Pumpkin Kid, která je nejoblíbenější, ale koukám, huge Santa Paws 400 miliard max, huge Easter Egg 470 a myslím si, že nic jiného dražšího mít nebudeme. Jsi šílen, že stojí skoro půl trilionu ten pet. O moment, huge Kraken má takovouhle hodnotu? Tak to je náš nejdražší pet asi, aha. To jsem vůbec nevěděl. Počkej, chceš mi říct, že tenhle ten pet, kterých je 1300 na světě, má vyšší hodnotu než pet, kterých je 36 na světě? What? Jak tomu se mohlo stát? Si holdo, lidi chtějí asi víc než asi jako Easter Cat, po který podle mě ani neví, že existuje. Huge Inferno Cat stojí trilion. Aha, počkej, takže tenhle ten pet má hodnotu skoro jak dřív měli Titanici, jo. OK, tak tu si přesunem rozhodně. Ale jinak hádám, že už nic takovou hodnotu nemá. No tak dobře, jdeme transferovat a začneme teda určitě drahýma petama. Kdyby to potom nějak ten transfer zrušili, tak ať je tam prostě máme. Těžko říct, co to udělá s ekonomikou v pet simulátoru. Hádám, že všichni se budou zbavovat gemů, protože ty, důležitá věc, nejdou transfer. No, to znamená, že mám 2 triliony gemů a v podstatě jsou mě úplně k ničemu. Samozřejmě, na to, abyste si mohli pety transfernout, potřebujete je mít odemknutý. S tím bych doporučoval nechodit do plazy. Takže Easter Cat určitě. No a nemůžeme začít novou hru bez Pumpkin Catky a samozřejmě bez našeho Ježicha, což tuším, že byla naše první huge festive cat. A možná obecně to byl náš první huge pet, ne? Takže samozřejmě transfer už tam na nás budou čekat v mailbox. No a samozřejmě prvního Titanika, kterýho transfernem. Já vlastně nevím, který je můj nejoblíbenější jako pet z Titaniku. Počkej, to musíme promyslet. Sami vidíte, že i ty pety, co jsem transfernul, mi tady zůstaly, takže se vlastně zduplikujou, což je fakt nešťastný, ale dobře, když se takhle rozhodli, já to kritizovat nebudu. Ale která je vaše nejoblíbenější Titanic pet, který mám? Jako mně se asi nejvíc líbí Red Balloon Cat. První jsme měli samozřejmě támhletu, která bych řekl, že je taková nejvíc troll. A když to byl náš první Titanic, tak proč sakra si neposlat do Pet Simulator 99 jako našeho prvního peta? Samozřejmě je potřeba odemknout. No a jdem ho tam poslat. Je to tam. Přemýšlím, uvidíme, jak to bude. Když to vyjde, uvidíme, jestli tam ty peti reálně budou mít nějakou sílu, jestli k něčemu budou. Případně si pak rychle zapřiposíláme za Robuxy ten zbytek. Nicméně do vydání. Dneska je čtvrtek, vychází to v pátek, takže stihnu určitě ještě jednu várku na posílat. Dejte mi vidět, co na to říkáte, na vaše názory se extrémně těším. Klidně se podívejte na stream z toho traileru a samozřejmě v pátek při vydání, což hádám, že bude v 6 večer. Ukáž, vychází to, yes, bude to pátek v 6 večer, tak určitě dáme nějaký live stream, kde se na to společně podíváme, společně zjistíme, jestli spadne a schoří Roblox nebo ne. Extrémně se těším, dejte mi vidět, co vy. A tohle je pravděpodobně poslední rozloučení s Pet Simulátorem X. S bojem.